Connie, kde máš hračku? Kde máš hračku? Je to všechno, pane Kosaři. Hračku mi přines. Tady mi přines hračku. Do ruky. Hračku. No, tak je hodná, hodná. Šupí. Do ruky. Tak je hodná, hodná, miláčku, hodná. Šupí. Ne. Do ruky. Tak je hodná, no ty jsi šikovná. Šikovná. Šupí. Hodná. Ne, takhle s tebou nehrají. Ne. Do ruky. No tak je hodná. Ty jsi šikovná. Moje konička, moje. Ne. Ne. Vy jste tu, pane Kosaři, měli u nás ve čtvrti nějaké... No tak je hodná, miláčku, hodná. Hodná si, hodná. Hračku? Se po 14 dní přestěhovali. Jo, oni to vůbec všechno budou dát, jak dostali do sídlišti. Do ruky chci. No tak si hodná, Connie. Šikovná. No, hodná konka. Pan policista, co to bude mít za člověka, že podá k smrti tu starou chudou ženskou? To zatím bohužel, pane Kosaři, nevíme. Máš hračku, miláčik? Máš hračku? Jsi hodná. Hodná. Vy si tady tu věc ještě nějakou chvíli necháme. Jo, teď si na to rád aspoň někde budou připustit.